Chceš si zrychlit přípravu jídla a ušetřit čas? Tak si poslechni mých 6 tipů a dostaň se konečně do formy. Jdeme na to! Bez jídla to určitě nejde. Vzpomínám si, že když jsem začínal cvičit, tak jsem za žádných okolností si nechtěl připustit, že je potřeba vařit anebo připravovat si jídlo. Budu cvičit a ono to prostě poroste, budu mít břišáky a bude to úplně v pohodě. Jak já jsem se sakra spletl. 4 roky jsem se pachtil na stejných výkonech. Byl jsem úplně ve stejné formě a možná jsem vybudoval nějaký malinký kousíček svalové hmoty, protože začátečníkovi většinou se stačí podívat na činky a tělo se trošku přizpůsobí. Mí klienti, když za mnou chodí, abych jim pomohl dostat se do formy a sestavil jim jídla a tréninky, tak vlastně téměř vždycky slyším, že to nezvládají. Že nechtějí pořád chodit na nákupy, nechtějí být otroky jídla a non-stop jenom celý den stát u sporáku, že vlastně ani neumějí vařit. Doteď jim to totiž dělala milovaná maminka, přítelkyně anebo žena. Co? Tak to vidíš. On prej nemá čas stát u plotny a vařit si. No, tak hamej na dobrou chuť. Jo. Děkuji. Chceš formu? Zhubnout tuky, nabrat svaly a zlepšit sílu, mít lepší sportovní výkony a energii do života? V dnešním videu mám pro tebe 6 tipů a rad, jak si celý tohle zpříjemnit, urychlit a dodržovat jídelníček úplně bez problému. Je důležitý mít plán a neimprovizovat. Mám rád věci jasně na papíře, před očima a je to potom daný. Promysli si, jak by měl vypadat celý tehle ten týden. Vymysli si svoje oblíbené jídla a promysli si jejich náročnost přípravy, což si vlastně ukážeme potom i v další části videa. A samozřejmě přihlédněte, pokud možno, pokud chcete, i na cenu potravin. Nemusíte vůbec v žádném případě kupovat šílenosti. Kdybyste nevěděli, jak přesně jíst a cvičit, rád vám pomůžu. Pomohl jsem už totiž hodně lidem a dá se říct, že je to moje práce. Je velmi důležitý, aby jsme byli najedený, mít trošku plný bříško a byli v klidu. Když půjdete nakupovat hladově, je to největší šílenost, kterou můžete udělat. Koupíte si zbytečnou kupu blbostí a potom toho budete litovat, protože budete mít jednoduše chuť a neovládnete se. Znám to bohužel moc dobře. Přemýšlejte, jak dlouho vydrží různé potraviny. Čerství borůvky, maliny, žampiony vypadají krásně a je to paráda. Každopádně za 3 dny přijdeš potom do ledničky a půlka z nich je plesnivá. Doporučuji koupit si hnedka radši mraženou variantu. Plánujte jídla tak, aby základy byly víceméně podobný. Není třeba si to nějak komplikovat a nepotřebujeme 15 různých surovin na každý jednotlivý jídlo. Použijte spíše minimalistický a jednoduchý přístup. Jakmile budeš mít vymyšlený všechno tohle, vyber si 3 až 4 druhy bílkovin, 3 až 4 druhy příloh, tuku, ovoce, zeleniny, sežeň nějaký koření, omáčky, sůl a jednoduše vyběhni na nákup. 100% tady dej pozor, 100% nech manželku doma, nebo tím ztratíš 5násobek tvýho času a peněz. Když přijdeš z nákupu, tak doporučuji všechno připravit a naporcovat, aby s tím potom šlo jednoduše pracovat bez větší námahy a jakýkoliv ztráty dalšího času. Maso, ovoce, zelenina můžeš mít vždycky v lednici, samozřejmě, ale můžeš ho taky chodit do mrazáku, aby nám to neschnilo. Rozkouskovat a jednoduše vytahovat, až bude potřeba. Suroviny, které jsou ve velkých plastových obalech, které zabírají kupu místa, jako například maso, rovnou vždycky vyhazuju a porcuju a skladuju v sáčcích. Teoreticky tady, v tuhle chvíli, by šlo dokonce i přesně napitlíčkovat přesnou gramáž, věděli byste přesně každý den, co vytáhnout a co připravit a nezbývaly by vůbec žádný zbytky a nebylo by třeba pro tom už vůbec nad něčím přemýšlet a vůbec ztrácet čas. Klienti mi často píšou, že mají ode mě napsáno třeba 175 gramů masa, jenže koupili si balení po 300 gramech, tak co s tím samozřejmě Aleši mám dělat? Nemůžu si dát rovnou celých 300 gramů a prdíme na to? Ne. Nemůžeš. Když je psáno 175, musíme si dát 175. A vyřešili jsme to před chviličkou tím pitlíčkováním. Buď jsi všechno přesně navážil a máš to vychytaný v těch pitlíčkách v mražáku a jednoduše vytáhneš z ledničky to, co potřebuješ a nemusíš nad ničím přemýšlet. Například já, protože se mě každý druhý den mění porce, tak si to vlastně dělám tím druhým stylem a to znamená, že v mražáku nemám přesně připravený nagramovaný ty pitlíčky a jednoduše mám vyndaný maso v lednici. Takže ho vezmu, navážíš si přesně 175 gramů.
rozřežeš si, co potřebuješ. To, co ti zbylo, vrátíš zase v klidu do ledničky. No, protože toho masa bylo málo na zítra, tak otevřu mražák. Vezmu si napitlíčkovaný maso, který jsem měl napitlíčkováno předem. A dám si ho do ledničky, aby se tím mezi tím do zítra pěkně rozmrazilo a mohl jsem ho zase použít. Do mých 20 let vždycky babička, nebo kdo nám vařil oběd v tu dobu pro rodinu, vždycky jsem jenom vlastně slyšel, že to dělají celý dopoledne, že jim z toho hrábne a že se na to můžou vyprdnout. Nevím, co blbnou, babička by měla mít sakra zkušenosti. Sami jste mě teďka viděli, nejsem vůbec žádný profík, ale před pár lety jsem taky vůbec jako nevěděl, kde koupím kuřecí prso. A vlastně jsem vůbec nevěděl, jak vypadá a vůbec co s ním mám dělat. Musel jsem zlobit maminku a všechno se to naučit. A každopádně jsem se z toho naučil, proč si to komplikovat. Když si připravuju například maso, dělám to vždycky co nejjednodušeji, co jde. To znamená, například kuřecí prsa si nakrájou na podobné kostičky nebo nudličky. Dá se říct, že potom to jenom posolím, hodím na pánev, za minutu, za dvě je to hotový, nic se nepřipálí a manželka tě nechce vůbec zabít. Všechno je v pohodě, tak jak má být. I takhle mě to stačí, strašně mi jídla chutnají a nemám vůbec žádný problém. Každému z nás bude vyhovovat určitě něco jiného. Každopádně improvizujte tak, jak vás to baví a všechno jednoduše. Proč bych si dělal vajíčka na tvrdo 10 minut a pak je vlastně 30 minut loupal na půlku, když je můžu jednoduše vyklepnout na pánev a mít je za minutu hotový? Proč bych si dělal 45 minut, ne-li víc, v troubě nějakou sladkou buchtu, brownies nebo banánový chlebíček, který sice fajn vypadá, fajn to zní, ale ty vogo, já si vlastně můžu vzít ten základ, tu připravenou kaši a můžu to sníst asi tak za jednu sekundu. Mimochodem ta sladkost a výraznost kaší je mnohem lepší, když je studená, než se to zkazí v troubě. Miluju kaše. Největší ušetření času přijde právě teďka. Je super uvařit si každý jednotlivý jídlo, mít ho krásně teplý, rozteklý na talíři, ale to ve většině času je třeba potom 6x za den 20 minut příprav. Takže proč těch 6 jídel nevzít a nepřipravit je najednou během 30 minut? 120 minut versus 30 minut času. To zní jako plán. Takže mám nakoupíno, napitlíčkováno, mám připravený a vymyšlený jídla a teďka si dám vařit třeba jednu porci brambor, protože zabere nejvíc času. Máme to 25 minut a začnou tikat stopky. Připravíme si mističky na dvě kaše, vyndám si banány, aby se začaly postupně rozmrazovat. Další nejdelší věc, která tady je, je rýže. Dám si ji vařit dvě stejné porce na 15 minutek. Mezitím si připravím 3 porce masa, posolím, přidám třeba sojovku a nechám zatím čekat. Prsknu na pánev dvě vajíčka, doplním do misek s banánem, mezitím všechno potřebné pro moje kouzelné a úžasné kašičky, který stále miluju. Mimochodem doporučuji vyzkoušet rozhodně moje Titanus kaseiny anebo proteiny CFM. Hlavně mě strašně chutná marcipán nebo bílá čokoláda. Máme tam i rýžový kaše, bezlepkový vločky, všechno najdete u nás na fitnessdk.cz. Potom vyndávám vajíčka na talíř, hážu maso na pánev, mezitím si nakrájím ovoce, zeleninu všechno pěkně vomeju, rozhážu pěkně na talíř a doplním potom už jenom hotový přílohy, hotový maso a na závěr času si teďka během 2 až 3 minutek rozmixuju obě připravené kaše. Brambory trvaly 25 minut, mezitím se připravilo úplně všechno a na závěr potom už jenom chybělo pár mixnutí mixérem. Trošku nasraná manželka, uznávám, chce mě za to rozsekat, ale musí to vydržet. A kdybych chtěl mimochodem ještě trošičku větší extrém, upřímně dalo by se i stejným stylem připravit všechno na 2 dny dopředu. Jenož by to chtělo malinko větší nervy, protože by to bylo trošku chaos, chce to pak větší pánve, větší hrnce, trošku více zkušeností a mě osobně to úplně nebaví, ale někteří klienti to dělají. Takže takhle to dělám já. Sedí mi to a chutná mi to. Každopádně vidím občas u klientů úplně opačný přístup. Například hromadnou přípravu masa několik dní dopředu. Že si vlastně stoupnou ke grilu a udělali si třeba 15 až 20 porcí kuřete společně se zeleninou. Potom to zavakuovali a dali celý zmrazit do mražáku. Pak jenom ve správný čas jídlo vytáhnou, ohřejou, přidají třeba nějaký ten den navařený brambory nebo připravenou rýži z rýžovaru a můžeme jíst. Máme navařeno na delší dobu dopředu. Co teďka? Některé věci můžeme vakuovat a mít zmražený na později v tom mrazáku, jak jsem zmínil chviličku dozadu. Přímo po hromadném vaření na 1 až 2 dny věci dáme jednoduše do krabiček a schováme do ledničky, aby nám to neschnilo. No a potom ve správný čas, bez přemýšlení a za jakýkoliv situace půjdeme do ledničky nebo do tašky a i když jsme ve škole nebo v práci nebo na výletě, vytáhneme prostě krabičku, všichni počkaj a najíme se. Uděláme to přesně tak, jak nám náš jídelníček anebo Aleš přikazujou, aby to pořádně rostlo.
má hublo. Nepotřebuješ mimochodem mikrovlnku, nepotřebuješ jídlo ohřívat. Každý druhý klient to tak má, každý druhý klient takhle jí a já sám jsem takhle jedl 6 roků, když jsem chodil makat do fabriky. Upřímně, když se nad tím zamyslím, tak mě normálně i některé jídla chutnají studenější, například losos anebo i brambory. Opravdu radši bych si dal studený než teplý. Doufám, že se nenecháte vařením a jídlem zastrašit lidi a nebudete si jako já nalhávat, že to půjde bez toho. Nepůjde. Doufám, že vám moje rady pomůžou na vaší cestě za lepší formou a chtěl bych se zeptat i vás. Zapomněl jsem na nějaký fintičky? Zkus se pochlubit a zkus usnadnit všem nám život o trošičku víc. Pokud chceš, poděl se dole v komentářích, napiš cokoliv a pokud se ti video líbilo, budu moc rád za každý like, odběr, sdílení videa, však to znáte. Přeju vám všem, ať se pořádně daří a uvidíme se zase někdy příště u dalšího videa. Mějte se hezky.